ještě jednou vám přeji krásný večer, vážení přátelé. Jenom taková malá myšlenka. Jo. Vezměte si, že Evropský parlament, Evropská unie teďkon vydala další sankční balíček vůči Ruské federaci. Je tam zastropování ropy a dalších jiných komodit a podobně na jedné straně. A na druhé straně Spojené státy kupují uran do svých elektráren od Ruské federace v celkovém množství zhruba 100 milionů amerických dolarů za každý měsíc. Jo? Tak to jenom tak jako první srovnání. Další srovnání je v tom, že mimo ten summit, který se teďkom pořádá, tak jsou takové malé minisetkání před tím hlavním summitem a setkal se turecký prezident s azerbajdžánským a zároveň premiérem za Arménii, takže z nepřátelené strany, kde si Turecko myje ruce. A versus to, tady po celém světě probíhá to, jak ženy muslimské ukazují vlasy, že jo? Protože se děje to bezpráví a v Teheránu dneska na nejvyššího představeného na ty obrazy, které jsou ve školách, tak si tam dívky sundavají šátky a ukazují fakov na nejvyššího představeného ajatoláha. Já bych jenom k tomu chtěl říct, že tady vidíte to obrovské pokrytectví a to, jakým způsobem ten svět vlastně funguje a že my jsme se tady rozhodli, že budeme mrznout a krvácet za Ukrajinu a na druhé straně naši přátelé, s kterými Chile obchodujeme, tak dělají všechno pro to, abychom nejenom na nich byli plně závislí, ale hlavně obchodují právě s tou Ruskou federací. Takže ono se totiž stane to, že vy si třeba nasmlouváte v obci, ve městě, kdekoliv plyn, který je ruský, vy ho koupíte od Řeků, přepravovat vám ho budou Rakušané a Italové a je to naprosto ten samý plyn, který bychom si my mohli koupit napřímo, tak jako to teďkon udělali Bulhaři a Maďaři. Takže to je docela jako vtipná věc, že vlastně teda, ať se teda dohodnou, co teda je a není v pořádku. A kontra to se řeší v Evropském parlamentu naprosto vážně, aby byla jednotná nabíječka na mobilní telefony. Tak to si tady opravdu připadám jako v tramtárii a nemůže se nikdo divit, že jsou potom lidi naštvaný. To se vůbec nebavím o uhlíkové stopě 50 letadel, které přilétly do Ruzyně a ty automobily, které tam přejíždějí, jak se každý podívá, to skutečně není žádná elektromobilita ani hybrid, to jsou všechno 6, 8, 12 válcové motory, které já osobně velmi uznávám a jsem jejich obrovským zastáncem, ale tito lidé, kteří přijedou v tom 12-válcovém motoru BMW nebo Mercedesu, vám potom budou vykládat, že doma máte stahovat topení, že máte méně svítit a že máme šetřit a že nemáte nakupovat výrobky z Ruské federace, protože je to neetické a krvácí Ukrajina. Tak to jenom tak k zamyšlení. Krásný večer, vážení přátelé.